Tak my si myslíme, že by se mělo hlavně zohlednit to, že město má v tuhle tu chvíli několik desítek bytů, které potřebují rekonstrukci. A zároveň tady i vidíme potřebu investovat například do silnic a chodníků, takže si myslím, že tento přebytek by se měl využít na opravy stávajícího majetku města. Tak nejsem si jistá, zda v této chvíli ještě něco z těch peněz přebývá, ale pokud ano, tak rozhodně já bych se zaměřila na investice v oblasti sociální. Nemám informaci, zda už se našly finanční prostředky na výstavbu toho nového zařízení odlehčovací služby, doufám, že ano, ale pokud by ještě zbývaly volné prostředky z tohoto přebytku, tak bych je investovala do bydlení pro seniory, které má vzniknout v Kuklenách. Také bych se zaměřila na přestavbu, rekonstrukci stávajících městských bytů pro účely chráněného bydlení a rozhodně bych se pohybovala zejména v oblasti sociální, případně školství. Je možnost je investovat také do rekonstrukce Harmonie jedničky, dvojky, opravy chodníků, prostě možností je hodně. Obávám se, že ten balík je velice malý. Na to, co všechno město Hradec Králové potřebuje, tak ten přebytek je velice malý. A kdybych jmenoval všechny potřebné investice, které je potřeba udělat po městě, a nebavím se o těch velkolepých Benešových třídách, ale spíš o takových malých, jako například chodníky a asfalt ulice Hvězdárně na Novým Hradci, kde včera, jak zapršelo, tak lidi opět museli nazout holinky, aby se vůbec dostali přes silnici. Je tady spousta dalších komunikací, které jsou ve velice zanedbaném stavu, s prašnýma povrchama, takže těch slabých 130 milionů korun, které nám v úvozovkách zbyly z loňského roku, by se dali utratit velice rychle a velice smysluplně. Jde jen o to, aby ty akce byly připraveny, a obávám se, že připraveny nejsou a připraveny nebudou. Zatímco sleduju, tak současná vládní koalice se o přípravu nových akcí moc nestará. Přebytek z loňského roku 2018 by měl být hlavně použit na věci, ty, které se nedostaly do běžného rozpočtu roku 2019 a které jsou v podstatě nějaké náhlé jevy. Například jsme tam uvedli v tom vyúčtování roku 2018 akce typu parkoviště u fakultní nemocnice, semafory u fakultní nemocnice, nákup 3 defibrilátorů, hřiště Březhrad, projektové dokumentace pro mateřské školky, kde musí dojít k rekonstrukci a další akce, ještě které nemá smysl vyjmenovávat, protože jich je hodně. Tak o přebytek rozpočtu města je vždycky velký zájem mezi jednotlivými zastupiteli. Každopádně to jsou peníze navíc, které zbyly z hospodaření z loňského roku. Otázka, jestli to je dobře, že nebyly utraceny, nebo špatně. Každopádně jednak drobné investiční akce a samozřejmě máme majetek, je potřeba se o majetek starat, tak opravy a údržba městského majetku a mobiliáře. Tak jako já jako náměstek pro sociální věci, školství a životní prostředí jsem chtěl, aby co nejvíc peněz šlo do těchto gescí. Podařilo se mně konečně rozhýbat to, aby jsme nainvestovali peníze do projektových dokumentací na naše zanedbané školky, které měly být už upraveny dávno. Takže dostaneme peníze na projektování školek, které jsou v havarijním stavu s boletickými panely. Takže toho si vážím nejvíc. A pak jsou tam další investice, které nám půjdou například do školy v Lipkách, které nám pak umožní rozjet rekonstrukce i pavilonových škol. Takže já za oblast školství jsem celkem spokojen, samozřejmě by to mohlo být lepší, ale nelze z roku na rok čekat, že tato zanedbaná gesce bude, řekněme, odšpuntována. Takže já jsem spokojen, rozjedeme projektování a doufám, že ty školky dáme dokupy. Já jsem rád, že jsme hospodařili s přebytkem, i když to samozřejmě může být výsledkem i částečně neuskutečněných investic, ale jenom částečně. Dařilo se, bylo velké rozpočtové určení daní, to se oproti předchozím letům před 10 lety zdvojnásobilo prakticky, takže peněz je dost ve městě. Co se s tím má dělat, to je věc, co nabídne koalice ve svém rozpočtu, co bude upřednostňovat, co projde zastupitelstvem. Měly by se udělat věci, které jsou potřeba, to znamená parkoviště u nemocnice, dostavba tělocvičny na Pouchově, křižovatka Mileta,
začít dělat a věci, lávka přes Labe, která sice bude dotační, ale samozřejmě tam budou nějaké i části, které dotace nepůjdou udělat, a opravovat, starat se o město.